až k nule. Tak, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ale už to letí! Už nám to letí všechno! A balónky už letí! Pojďte a... Jo. A už se nám to stáčí trošičku na Bušovku. A všechny děti, které jsou tady, tak se přijdou potom pro výměnu. Ještě se budeme dívat, kam ty naše balónky dospějí. Dali jsme na ně mailovou adresu našeho spolku, tak pokud dostaneme nějaké odpovědi, kde se balónky našly, určitě to zveřejníme. A tuším, že tady nám ta skupinka balónku padá na benzinovou pumpu. Já myslím, že v Jindřichově budou mít velkou radost. A na Bušovce máme taky kamaráda, který to určitě taky ocení, jak to vám bude sbírat všude. Je to tak domluveno, že on je veme a přinese zpátky. A tady bude jeden osamocený, poslední mohikán, to bude hodně těžké přání. Žádné měkké dárky, ale pořádná televize nebo něco tam bude. Tak, a všechny děti, které jste tady, pojďte si tady pro perníček.